Martin Janáta u míče. Fotbal, to nejsou jen slavné kluby, velké stadiony a hráči beroucí milionové platy. Za míčem se po celém světě honí miliony dalších fotbalistů, jejichž hlavním motem je radost pohybu a vstřeleného gólu. Jedním z takových míst je i Radouň, kde 7. června místní tělovýchovná jednota Sokol pořádala velkou party. Slavilo se 50. výročí založení fotbalu v Radouni. No, vzniklo to pár nadšencema, kteří to založili. Pepík Slezák a Kolouch a tak dále. Já jsem o něco mladší, než byli oni. Já jsem tady začal hrát fotbal až po vojně. Nebyl jsem tak aktivní účastník, jako byli oni. A vidíte to sami, že dneska je tady sláva k tomu výročí, k těm 50 letům. Byly úspěchy, neúspěchy, dotáhli jsme to kdysi až do druhé třídy, ještě za minulých dob. A dneska vidíte, jak to tady vypadá. Diváků tady bylo dost, atmosféra krásná, co líp si přát. Hřiště fotbalové bylo vždy tady, nebo se hrávalo i někde jinde? No, hřiště fotbalové, co si pamatuju já, je mi 67, tak bylo tady. Podle mých rodičů a podle otce mojeho bylo hřiště ještě na jiném místě, krátkou dobu, po 50. roce začalo hřiště tady a od té doby všichni účastníci se zúčastňují tady. Bohatý a zajímavý program zahájila dopoledne stará garda Štětí, která změřila své síly s přáteli z Německa. Zápas se nesl ve znamení přátelského ducha a to, že na konci byli o nějakou tu branku lepší domácí, všichni rychle zapomněli. To už se ale blížilo velké finále. Do krásného malebného prostředí zdejšího stánku zavítali internacionálové české nebo spíše Československé republiky. Jména jako Fiala, fotbalista roku 1982, nebo Václav Samek, slavný hráč Dukly Praha ze 70. let, to byla pro fanoušky nádherná vzpomínka na minulé fotbalové roky. Výběr skvělých hráčů přijel na pozvání zdejšího oddílu. Vzájemný zápas byl od úvodního hvězdu rozhodčího Kušpála skvělou přehlídkou fotbalových dovedností. Domácí Patrik Urbánek, Petr Janata, Miloš Vála, Lukáš Brzek, Daniel Jerman a mnoho dalších se snažili, bojovali, ale přeci jenom bylo trochu znát, že se jim do cesty postavili bývalí reprezentanti. Skóre otevřel Tibor Mičinec, který zažil největší úspěch jako mistr ligy s Bohemkou v roce 83. Druhou branku přidal František Veselý, syn ještě slavnějšího otce. Mnozí určitě pamatují Bělehrad 76 a utkání s Nizozemskem 3-1. Fandit na povoze přijeli radounské baby, ale měli naspěch, protože v centru obce probíhala pouť. Mezitím začal střílet jednu branku za druhou Ivo Ulich. 3-0, 4-0, 5-0 a bylo rozhodnuto. Radounští internacionálové už cítili, že asi nevyhrají. Nevadí, vždyť proti ním stála samá slavná ESA. Tomáš Kuchař, Ladislav Macho, Miroslav Mlejnek, Jiří Němec, Jiří Ondra, Ivo Ulich, Pavel Vašíček a další již dříve jmenovaní. Jednou jsme ještě neříkali, a to Františka Štambachra, mistr Evropy z roku 1976, vítěz letních olympijských her z roku 1980, třetí místo na mistrovství Evropy v Itálii. To je všechno? Ne, ještě byl třikrát mistrem ligy s Duklou. Skvělá to vizitka a vzor dnešních sportovců. Závěrečný účet utkání dala branka na 6-0, kterou mezi tři tyče poslal Jan Fiala. Všichni, včetně diváků, kteří se bavili ještě při závěrečných penaltách, byli spokojeni. Ivo Ulich, hráč Internacionálu, dneska dal 4 góly, on ten zápas neskončil 5-0, jak říkal komentátor, ale 6-0, já jsem viděl, že dal 4 góly. Jak se mu hrálo a jak se ocitl v tomto kolektivu samých dobrých fotbalistů? Tak já bych pravdu řekl, tak už v tomhle kolektivu jsem asi 5 let. Vlastně hned po skončení kariéry, tak mě oslovil tady šéf tohohle týmu Štěpán Filip. Já jsem samozřejmě přislíbil, protože já takové zápasy mám rád a když se vyjde takovéhle krásný počasí a sejdeme se v tomhle tom počtu, tak jo, tak určitě to je radost potom. A dneska jak se vám hrálo? Hrálo tak neúplně dobře, protože to je druhý utkání v této sezóně, takže špatně se mě dechalo.
A máte před sebou nějaký program další zajímavý, nebo kam co máte další zápasy před sebou? Ano, program jsme dnes dostali a je před náma asi 20 utkání ještě nějak do září. No tak to ale bych chtěl potrénovat, ne? Tak já si myslím, že ty utkání, když máme 2-3 za víkend, tak samo o sobě je to náročný fyzicky, takže to je samo o sobě vlastně i trénink. No. Tak jo, tak díky a ať určitě se vám ještě daří v tomhle létě. Díky. Taky díky. Zdařilá akce byla nemyslitelná bez party nadšenců radounského fotbalu, kteří připravovali všechno hodně dopředu. 50 let fotbalu se dnes slaví na zdejším stadionu v Radouni. Krásné počasí, plné tribuny, samý dobrý fotbalisté. Mám zde vedle sebe hlavního organizátora této akce, předsedu zdejšího fotbalu Václava Švancaru. Jaká byla příprava, nebo čí to byl nápad vůbec takovouhle akci uspořádat? Tak nápad to bylo hlavně starých zakladatelů, to je Sokol Radoun. A teď nynějších hráčů, co hrajeme v Radouni fotbal, že musíme takovouhle akci na počest tady toho výročí udělat. Příprava byla složitá a myslím si, že to dopadlo dobře, že všichni jsou spokojení. V prostředí nedávno opravených kabin byly vyvěšeny fotky minulosti. Vzpomínalo se, někteří s překvapením nacházeli i sebe a říkali, to jsem byl fotbalový fešák. Hrály se okresní soutěže, derby Radouň-Brocno, Radouň-Počeplice, to byly odjakživa nesměřitelní protivníci, byly to nelítostné souboje, ale hrálo se vždy fair play. Na přelomu 70. a 80. let byly hlavní trenérskou postavou zdejšího oddílu Richard Ernieš, který už bohužel není mezi námi. Ale rádi na něj vzpomínají fotbalisté ze Štití a jeho okolí. V 80. letech dosáhla Radouň svého největšího úspěchu, když se probojovala až do okresního přeboru, kde patřila k těm nejlepším. Nějaký známý fotbalisti nevzešli odsaď, nějaký talenti nebo nějaký, který dneska jsou jako slavný? Milan Kolouch, který kopal za Rudou hvězdu Cheb, za Banskou Bystrici. Pak, a přišli sem i dobrý fotbalisti jako Honza Králík ze Štětí, Ileš, Ernieš, Račičár a tak dál. No, vyměnilo se tady hodně fotbalistů, ale většinou z kraje jsme zakládali na domácích hráčích. V současné době fotbal tady furt se provozuje, nebo jak je na tom teďka? Hrajou tady teďka stále, i když nejsem účastník, ani se nezúčastnil tolika. Hrajou podle mého soudu třetí třídu, ne velmi úspěšně. Bylo by potřeba se zlepšit, sehnat nějaký kádry lepší a je to všechno o financích. Tak jo, díky za rozhovor, určitě se to jednou povede, budu rád ještě vejš. Aby takový malý oddíl, jako je Radouň, mohl existovat, tak je třeba dobrovolníky, kteří bez nároku na odměnu obětují svůj čas zajištění sportovní činnosti klubu. A není to určitě jednoduché. Radouň má sice jenom mužstvo dospělých, ale i to vyžaduje finanční zdroje a plnění organizačních a pořadatelských povinností. Odměnou jsou pak sportovní výsledky a setkání, právě taková, jako byla na oslavu 50 let fotbalu v Radouni. Činovníci zdejšího klubu zaslouží velkou pochvalu a do dalších sportovních let jim přejeme hodně úspěchů.